krátká informace jenom ke způsobu odevzdávání celé té studie, kdo to ještě nepochopil. Budete odevzdávat pouze jenom soubor 1 PDF, který bude celá ta studie, a to DVGčko. V souborech, v pokynech k úlohám máte když tak tady formát odevzdávání, nahraný soubor, takže plus minus takhle nějak to bude vypadat, s nějakou rozpiskou, obsahem, tady máte popis návrhu, průvodní zpráva, situace, všechno víte, jak by mělo správně vypadat, jinak ale tady je ještě soubor, úloha 1 studie, kde jsou když tak popsané věci, jak máte sepsat například ten popis návrhu, tu průvodní zprávu. Informace najdete ještě v tomto dokumentu a k té průvodní zprávě jsem vám nahrál vzorovou průvodní zprávu, kterou taky najdete v souborech ve výukových materiálech. Jo, tady je někde vzorová průvodní zpráva, z které vycházíte. Jak jsem řekl, budete odevzdávat tu studii jako PDF soubor a DVG soubor, s tím, že doporučuji použít stránky ilovepdf.com, kde můžete spojovat několik PDF. Takže ty jednotlivé výkresy z AutoCADu si hodíte do PDF na A4, budete je mít někde ve složce a já se tady podívám, kde bych něco mohl sloučit. Dejme tomu, budete mít předpřipravený ty PDFka, budete tam mít předpřipravený v PDFku i rozpisky, i ten text, třeba ta průvodní zpráva, kterou jste napsali ve Wordu, tak si hodíte do PDFka, tady si předpřipravím PDFka a potom tady pomocí Merge PDF vyberu PDFka, najdu si, kde je mám uložený, já tady hodím tohle, označím, myslím, že můžete slučovat pouze 15 souborů. Kdyby náhodou to bylo tedy nad 15, tak vyberete pouze těch 15, sloučíte je dohromady, jo, do jednoho PDFka, rychle se to provede, uložím si PDFko, zase se ho někam uložím, a vy celou tu studii prostě budete mít sloučenou v jednom PDF, tohle PDF odevzdáte. Jo, pokud, jak říkám, máte výkresů víc než 15, tak to uděláte na dvakrát. Budete mít soubor v PDF studie první část, studie druhá část a ideálně přes ty stránky potom tyhle už sloučený PDF, kde už bude víc těch věcí, sloučíte ještě do jednoho. Takže nejdřív to dáte do dvou, a pak stejně vytvoříte jenom jedno, protože sloučíte ty dvě. Jo, zase přes ty stránky, kde je celkově jakoby dobrá úprava, dobrý funkce pro úpravu těch PDF třeba. Tak, jinak všechno je ale nahraný tedy v těch pokynech k tomu odevzdávání. Budete mít v zadání položku odevzdání studie a nahrajete ji tedy jak v PDFku. To PDF se bude jmenovat například, stačí asi studie, pomlčka vaše příjmení a DVGčko taky asi se může jmenovat studie, pomlčka vaše příjmení. A nahrajete tyhle dva soubory do zadání, až já tam vytvořím správné zadání. That's all, jenom jsem vám chtěl ukázat hlavně to slučování těch PDFek a všechno najdete když tak k tomu, jak to odevzdat tady v pokynech. Jo. Takže tak. Když to budete odevzdat papírově, tak mi to dáte i v deskách. Takže nashledanou.